Dnes vám poradím, jak obnovit Windows 10 do továrního nastavení. Takže klikněte na Start, potom Nastavení a dál Aktualizace a zabezpečení a vlevo Obnovení. Tak a nahoře máte volbu Obnovit počítač do továrního nastavení, takže klikněte na Spustit. Máte dvě možnosti. Buď zachovat soubory a pak odebrat všechno. Jo, takže jako první volbu ukážu, jak to vypadá, když se zachovají ty soubory. No, připravej se nějaký dočasný nastavení. Tak a tady vidíte, vrátit nastavení na výchozí jednoty, zachovat osobní soubory, odebrat všechny aplikace a soubory. Že ten počítač vlastně je připravený k obnovení do továrního nastavení. Tak možností máte několik, záleží na každém, jestli má zálohu nebo ne. Jo, takže tady kliknete na obnovit do továrního nastavení. Předtím ještě se můžete podívat vlastně, co všechno se odebere. Tady v tom případě Microsoft Edge a Microsoft OneDrive. Jo, takže kliknu na to obnovit. Počítač se připravuje na obnovení továrního nastavení, automaticky se restartuje. Jo, trochu jsem to zrychlil, ať ten nejsme do zítra. Tak, teď se ten komp restartuje. Čekám. Když prosí, tak počkáme. Tak píše, že proběhne resetování tohoto počítače. Pokud chcete zachovat všechny soubory, tak je tohle asi nejlepší varianta. Jo, když uděláte tu obnovu tady s tou první volbou, tak vám tam zůstane v podstatě všechno. A je to jako kdybyste měli čistou instalaci, dá se říct, čistou, ale už s těma nainstalovanýma programama, který jste tam dávali. Tak, teď trošku jsem to zrychlil. A takhle to vypadá, když vlastně obnovíte Windowsy s tou první volbou se zachováním souborů. Tak, volba druhá. Zase stejně, Start nastavení, Aktualizace zabezpečení, obnovení. Jo, tady zase obnovení, Spustit. A máte volbu, že odeberete všechno. Tím vlastně se odeberou osobní soubory, nastavení. Je to komplet jako čistá instalace. Teď si můžete nastavit tady, jestli chcete smazat data a vyčistit jednotku, že tím se to vyčistí jako víc, ale trvá to další dobu. To já vám potom ukážu v tom posledním kroku. Jo, tady v tom druhém to dáme jenom bez toho vymazání dat. Nechám vypnuto, dám potvrdit. Ty píše, že odebere moje soubory, postup je rychlejší, ale méně bezpečný. Jo, tak a už to sviští. Jo, odebere osobní soubory, změny nastavení a všechny aplikace a programy. Tak dáme obnovit do továrního nastavení. To valí. Jo, zase jsem to zrychlil. Tahle volba, ta už trvá díl.
Myslím, že asi půl hodiny, teď si nejsem jistý, jak dlouho to trvalo. Jo, zase se tady připraví nějaký soubory, počítač se restartuje. Zase proběhne resetování toho počítače. Opět probíhá obnovení počítače do továrního nastavení. Akorát, že tuhle chvíli to není jako u té volby první, ale je to v podstatě, jako byste instalovali nově Windows 10. Jo, musí se tam zadat všechny údaje, jméno a potvrdit různé možnosti, jako třeba, že tam nechcete, aby se tam zobrazovalo víc reklamy a takový kraviny. Jo, probíhá příprava. Instalace Windows. Že nemáte vypínat počítač, tak to je jasný, že to člověk nechá, aby to samo makalo. Chvilku. Vydržíme. Vydržíte taky? Tak jestli koukáte na ten návod a nepřeskakujete, tak jste určitě vydrželi doteď. Tak a teď vlastně to je jako když jede čistá instalace desítek. Takže vyberem oblast Česká republika. Rozložení klávesnice české. Druhé rozložení nepotřebujeme, tak to dáme přeskočit. Teď musíme provést nějaké důležité nastavení. OK. Pane Bile, proveďte to. Ať to všechno je v cajku. Když máme od vás ty Windowsy zadáčo, tak ať to šlape. Tak, teď se podívejme, co je novýho ve Windows. Ještě chvilku. Tak, tady potvrdíte licenci. Neznám nikoho, který by to v životě čet. Takže dáte přijmout a prostě jedete. Na zařízení nastavím pro domácí použití nebo osobní použití. Tak, teď můžete, pokud máte Microsoft účet, tak se můžete přihlásit přes něj, pokud ne, tak tam dáte účet offline a zadáte tady jméno, kterým se budete přihlašovat, heslo jsem tady nezadával, stejně pak to zase mažu. Tak teď tady jsou nějaký aktivity, tady to všechno vypínám. Tady rozpoznávání řeči online, to mám taky vypnutý. Polohu mám taky vypnutou u stolního počítače, nevidím důvod, proč to tam mít. Najít moje zařízení taky, tak to spíš u nočasu by se to hodilo. Psaní rukou dokonalý taky ne. Diagnostický data taky ne. Prostě všechno dávám ne. Tak, dobrý den. Připravujeme.
několik minut jsme vydrželi už, tak to nevypneme, to je jasný. Tak už to je skoro hotový. Tak a takhle vypadá se smazanýma datama počítač jako obnovený. Tak a teď můžeme pustit tu třetí volbu. Nebo respektive druhou, ale se smazáním všeho. Jo, když dáte odebrat všechno, tady dáte změnit to nastavení a dáte vymazání dat, zapnuto a potvrdit. Jo, píše, že operace může trvat hodiny. Tak mě to trvalo, řeknu, třeba o 20 minut díl, než tam u toho předchozího, kdy jsem nedal ty soubory smazat. Ale samozřejmě záleží na tom, kolik jich tam máte. Já mám 32 GB disk, SSDčko, jenom takový testovací. A na tom byly v podstatě jenom tady ty Windowsy, čistá instalace. A ty jsem nedal obnovit. Takže dat v podstatě necelých 20 GB. Tak, teď se to zase restartuje. Jo, zase proběhne příprava. Příprava musí být. Tak a ty to spojede stejně jak u toho předchozího kroku. Resetování tohoto počítače, jo, zase tam musíte zadat to uživatelské jméno a tak dále, a tak dále. Jo, a zase tady to musíte celý potvrdit, odklikat. Česká republika, oblast, klávesnice, tak jako předtím, no. No, teď už, tohle už jsem nenahrával podruhý, to jste se na to podívali předtím, tak je to zbytečný to video protahovat. Jo, tak doufám, že vám tenhle návod pomohl. Nechte všechno na nás. Skoro hotovo. Jo, a to je všechno.